Pozor, my si LOL. Easy. Hej, to bol dobrý klip. Čau, dnes som pre teba ďalšie videjko z Bedwars, no s malou zmenou, tieto sú nahé pixely. Pridali tam Ice Bridge, čo je vlastne most, ktorý sa sám postaví a s Dragnom sme to chceli vyskúšať. Enjoy. No poďme na to, Draku. Zastávam. Dáš ekli? Nevím o tom, nevím jak dám toho druhého, ale... Nadám. Ale půjdu po ně. Jo, on umřel. Jivola. Nice. A mi ešte vyzerá ten final. Pôjdu červený zo strany. Dej mi vidieť, když tak 10 sekúnd předtím, než bych měl actually vojednout, abych to stihol. Mám ho. Nice. Nice. Mám vojednout? Netreba. OK. Debil. A ho nemali bedu? Nice. OK, to bolo rýchle. Mohli sme vyskúšať Ice Bridge na rush? Niko first rush? Ne, first rush. Namiesto zastavenia postele drevom kúpime Ice Bridge. Tak choď, Goldy. Nie. Počkaj, typek už ide. Nice. Prešiel mi cez bloky. Pozor, my si hned LOL. Easy. Hej, to byl dobrý klip. To bych nečekal, že tam fireball jumpneš. Ani ja najprv, ale potom kúkam, že Adori ti to nedoletelo. Ešte ale najprv, bylo to ako dosť cool z toho midu. A shit, to je človek. Ja si sa nešmal. 10 goldu, co si za to kúpim? Šipy. Punch look, punch look. Počkaj, ja to idem robiť znovu. Jakože... Fireball, jump, ice bridge. No, takto. Oni nemajú postel, to nie sú červení. Jež to sú červení. Nice. Pekne si to vystrelal. Ja budu vzdušná podpora. No, vzdušná moc ne, spíš. Trefa. Ty vole, kde je? Eat. Ne, ja nechci přijít do můj luk, prosím. Do píče. Voda. No to bude špatný. Uhni. Zastav. O, nie. Čo to je za bad defense, ty vole? A to je také, že bloky nabla celkom. Keď vyjebnem fireballku, že sem pozor, nezlakne sa to. Tak. Počkaj, ja mám ešte druhou. On jde po tobie ten historik. Ja... Nice. A low im zostalo. Aj ty si to vidieš, že mám rovnaký napad? Miluji, já vždycky hodím fireball a ten, pozor, a ten člověk se zrovna, ale zrovna. Chudák, toho jsme tady vymazali celkom. Tak nechci ho. GG.
No, a čo tu? Tam nič. Nemáš do goldy? Mám na hru 5. To je to jako, jak když dostanu punch look. No, to ti vrátím 3. O, děkuji. Pořád mi dlužíš ale 2. Nebo ti to proměnu za pusinku. Hehehe. Tak to si děláš, ne. Čo? Tam, jak tam byl ten most, tam byla jediná díra. Čo ma zabilo? Pohodička. Easy, buddy. Dobre. Ja som ten dva goldy vyhral. Nie, tu som. Skape, no dobré. Som rád, že sa nelaguje ten server. Mhm, jasné. Piče, blokyni se. OK. Dobrý, já nemám žádné emeraldy. Vůbec, kompletně. Kdo druhý? Já jsem nechtěl hodit perlu. Nice. Unlucky. Pekne. Ty máš pořád někde klipnutý, jak zpívám, že? Mhm. Fuck no. My life. No, za co? Sekl ses? Jo. Když to neštít. Mhm. Může být celkom. Good game. Pekne. No, pokus číslo... Oh shit, počkaj, ty si to vlastne zničil. Takže dostávalo sa... To som videl, jak tam spadol. No tentokrát to tam dostalo tak půl minuty. Nehovorím, že mi nevidú bloky. Mne nevyšli bloky! Dragu. No počkaj, čo teraz? You go down just like a Mary. Kurva. Kurvy. No to som zvedavý, čo akože tuto chcem urobiť. Toto napríklad. Poď sem! Dobre. Here we go again. Takže jsme bez betky asi. Fakt? Já nevím, já prostě nemůžu. Na puťa puťa kokoti. Pokud jsme bez betky, tak já za to nemůžu. OK. Ty vole, jsem dostal na ryť celkom. Potom to pravděpodobně dopadne tak, že oni jdou na nás a jsme asi bez betky. Co by jsme byli? Bez betky. Týpek dostal na píču, ale ne, protože se bloky zase nemůžou pokládat. Fú, to jsem precítil celkom. Gratuluji k prvnímu orgazmu. Děkujem, byl velmi příjemný. Aha, ale Grey ešte žije, mne je došlo, že Grey má ešte bedu. Jeden koko dole. Druhé, jo! Don't ask me. Mňa to lag... mňa to lagbackne, drago, mňa to lagbackne. Ja to videl. Už tam letí ďalší, pohoda.
Nemáš zač, já tam skočil, abych si získal betku. Ty jsi určitě musel ty finally. Čekal jsem to. Tady nemáš co zkusit. Já vím. Jedně, že by ano. Ty jsi tam padl? Ne. Mě to vyhodilo z Hypixelu, já nevím proč. Já jsem skočil na... My jsme obědu, kámo. Jak? Netuším. Já jsem mrtvej. Pekně, no. Prosím, pomoc. Jej, tady jsou bloky, já nemám jak se dostat pryč. Neříkej, že ty zomřel. Já nemám ale ani nic. Já nemám bloky, já nemám memory, já nemám mozek. On spadl. Fuha. Teďka ti řeknu, jak vyhrát každý. UHC tady. Uh-huh. Koupíš si tohle. Teďka si koupím tohle. To je u tebe. A koukej, jo? Koukej, toto bude play, který nezažije. Hubum, bat, bum, hit, ještě perla a kum. Easy. A kum. To ukončuji, že a kum. GG. Tak ja ti ďakujem, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like a odber. Zatiaľ čau.